Milí diváci, jak si jistě pamatujete, posledně jsme stavili vašeho vlastního robota. Postavili jsme trojkolku, která nám moc nejezdila. A protože chceme, aby naši roboti fungovali správně, rozhodli jsme se, že budeme hledat inspiraci u profesionálů, konkrétně u Lega, které vám s vaším stavebnicí dodává i software, na kterým je 5 robotů. A my se dneska podíváme na toho prvního, který se jmenuje Tracker. První věc, kterou musíte udělat, je, že si rozkliknete nabídku s Trackerem, to je ten první robot úplně nalevo. A teď klikneme na tlačítko Build and Program. A tím vlastně požádáme software, aby nám dal návod. Návod na stavení robota je celý projekt, obsahující jednak návod k fyzickému postavení robota a také je tam soubor programů, které ho oživí. Jak se můžete podívat, je tady celkem 5 variant toho robota. První je taková divná míchačka, druhá střílí kuličky, třetí sbírá věci. Čtvrtý robot je takový kladivoun a pátý je dálkově ovládaná verze prvního. No a my se podíváme nejdřív na stavení toho prvního robota a pak se postavíme toho posledního. Všechny varianty stavět nebudeme, ty si určitě vyzkoušíte sami. Takže klikneme na tlačítko s prvním robotem. A teď nám ukáže vlastně interaktivní návod, jak fungovat. První je cíl. Při stavení z Lego Mindstorms doufám, že jste si nevyhodili tu krabici od něj, protože když ji rozbalíte, tak zjistíte, že nad něj je takové hřiště. A řada úkolů nebo řada programků souvisí přesně s tím hřištěm. Takže vám tady Lego jasně ukáže, kam máte robota postavit a co má přesně udělat. Tak, vidíte, tohle to by nám mělo udělat. Návod ke stavení je zajímavý, je detailní, je krok za krokem. Těch kroků, jak tady zjistíte, je docela dost. A my si zrychleně ukážeme, jak se ta věc vlastně staví. Takže první věc, kterou stavíte, je konstrukce podvozku. Je to takový rám, o který opřete kostku a vlastně slouží k tomu, aby se nám to celé nerozpadlo, aby se to celé pohybovalo. To používá taková předpřipravená pevná háčka, která jsou samozřejmě pevnější, než kdybyste to skládali z malých dílků. Tak, poté, co si postavíte základní strukturu, tak tam připojíte motory. Motory jsou poměrně těžké, musí být proto dobře opřené. U drtivé většiny robotů je stavíte symetricky. To znamená, že to, co provádíte na jedné straně, provádíte na druhé straně, aby se zajištilo správné manévrování. Poté, co postavíte motory, opřete o základní konstrukci kostku. Je potřeba je vždycky umístit tak, aby porty na přední a zadní straně byly volné a bylo možné připojovat kabeláž. Čili připojujete ji buď to ze spoda, anebo z boku. Další je stavení podvozku. Stavení podvozku je poměrně komplikované. Musíte dávat zvlášť pozor na to, abyste používali součástky správné délky. Jistě jste si všimli, že to čísílko v kolečku udává délku dílku, kterou můžete snadno naměřit tím, že napočítáte počet dírek. Takže tohle to je ideální. Když stavíte jednu stranu, je dobré zároveň stavět druhou stranu a vyhledávat ty díly symetricky, protože to vyhledávání potom je jednoduché. Tak, stavení podvozku zahrnuje napínací kolo, náhonové kolo, jedno opěrné kolo. To si musíte sestavit, je to docela zábava na další chvíli. Musíte to sestavit správně a symetricky. Tak a teďka vlastně už máme tu jednotku sestavenou. Tady to první kolo, to slouží vlastně k pohánění, tady to zadní je jenom taková opěrka, díky které se nám celý ten systém přidrží. V okamžiku, kdy máte podvozkový systém hotový, tak zasunete to poháněcí kolo osičkou přímo do motorku, nic dalšího dělat nemusíte, funguje to výborně. Tak a teďka přichází chvíle pro zapojení motorů, protože tenhle ten robot bude ovládaný pomocí infračerveného rozhraní. Je potřeba ho zapojit tak, že používáte porty C a B, které jsou předdefinované pro infračervené ovládání.
Při motání kabelu je dobré dát si pozor na to, abyste vybírali kabely adekvátní délky. V případě, že jsou příliš dlouhé, tak na nich můžete udělat kolem volnou smyčku, která je tady namalovaná, a tím je zkrátíte. Nutnou součástí robota jsou frajeřiny, které nám s tím LEGO dodalo, včetně nálepek, které se tam umístíte, to takové různé jako krytky a štíty, které nemají žádný funkční smysl a dělají robota hezčí. Tak a v tomto okamžiku máme principiálně základ robota postavený. Jenom musíme dodělat nástroj, se kterým bude pracovat, ten umístíme na jednu stranu a potom infračervenou hlavu, pomocí kterého budeme nadálku řídit. Sestavování nástroje je trochu komplikovanější, já jsem se rozhodl vybrat pro tu míchačku, protože je poměrně jednoduchá a nekomplikovaná, nicméně motorek můžete použít na to, že si z ní sestavíte cokoliv. Tak vidíte, že základ konstrukce hlavy je spousta drobných dílků, které vlastně zafixují ten motor, aby nám neutíkal, aby nám držel v pevné pozici. A musí být dost široký na to, aby se finálně umístil přímo na přední část robota. V tomto okamžiku už zapojujeme i ten první motor a ten zapojíme do portu A. Je dobré na to použít trochu delší kablík a nějak ho rafinovaně protáhnout štěrbinami v konstrukci, aby nám nezacláněl a nezachytával se při pohybu. Poslední částí, kterou stavíme, je ten míchací element, který je takový víceméně frajerský. Moc funkční asi není, ale pomáhá k tomu, že můžeme ho roztočit a vymést ten cíl. Nakonec ho nasuneme na motor zepředu a opět to stačí. Tak, teďka už je robot vlastně postavený, jenom nesmíme zapomenout na řídící hlavu. Řídící hlava je senzor, který opět přichytíme velmi jednoduše na přední část, protáhneme opět kablík a rafinovaně ho vyvedeme kolem celého těla robota na druhou stranu. Robot už je postavený, tak si nejdřív vyzkoušíme, jak nám vlastně jezdí. Nejjednodušší test je vyzkoušet přímé infračervené ovládání. To uděláme tak, že si vlezeme do menu, navolíme si tady položku, která se jmenuje IR Control a to aktivujeme. Tak a teďka nám říká ovládání, že pokud máme nastavený infračervený ovladač na kanál 1, což máme, tak řídíme přímo motory B a C. Kdy jsme ty ovladače měli dva, můžeme ovládat i ten druhý nástroj. A my si to vyzkoušíme jenom tím, že ho přepneme. Takže první test. Nechám tady robota koukat dál od světla, aby nám nepanikařil. Tak výborně, funguje to. Tak a teďka teorie říká, že když si přepnu infračervený ovladač do pozice kanál 2, tak bych měl být schopen řídit tu míchačku. A? No výborně. Tak vypadá to, že to všechno funguje, i když se zdá, že bylo ideální, aby jsme u LEGO měli ty ovladače celkem dva. Infračervené ovládání jsme vyzkoušeli. Zdá se, že robot je plně funkční. Proto můžeme vyzkoušet programování. Jak tady vidíte vzadu, rafinovaně jsme si nechali volné místo u PC portu, abychom tam mohli zastrčit kablík, neboli ocásek, počítačový ocásek. Tak ho zasuneme, tak. Tím získáme napojení na počítač. Tak, teďka se podíváme do vývojového prostředí. Vývojové prostředí, které se nám tady otevřelo, nám tady v dolním rohu ukázalo, že robot je připojený. Ukazuje nám, kolik máme využité paměti, jestli program běží, neběží, kolik máme baterie a tak dále. Všechny důležité informace. Máme dvě možnosti. Můžeme si vytvořit program sami, krok za krokem. A nebo můžeme otevřít už hotový program. My zkoušíme ten hotový program a podíváme se, jak vlastně funguje. Tak. Program se nám načetl, je tady, je to velmi jednoduchý program a tady napravo v té nápovědě vidíte instrukce, co dělat. Připojte kostku robota, jeho robotí mozek, nahrajte program do paměti, což zmáčkneme tady tu šipku, download. Tak, výborně. Další krok, který máme dělat, je postavit robota na základnu a vypustit ho. Vypustit program Tracker. Tak to se určitě vyzkoušíme. Ano. A nejdřív se podíváme, co by ten program měl vlastně dělat.
Takže program by nám měl v prvním kroku otevřít obrázek. Obrázek, který najdeme úplně vlevo v položce obrázky. Jmenuje se Pinch Left. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Potom nastartujeme ovládání motoru. Uděláme pohyb vpřed, dvě otáčky. Potom nastartujeme ten nástroj, který máme vepředu. Tím uděláme jednu rotaci. A potom zařadíme zpátečku, popojedeme a zahrajeme nějakou notu. A ta nota je opět uložená tady ve zvucích a jmenuje se fanfare. Tak jo, tak máme nahráno. Osvobodíme kabel, robota od kabelu, protože v okamžiku, kdy je program nahraný, už nemusí být robot připojený. Jedna z věcí, které si všimnete na této věci, na té kostce, je, že chová jako samostatný počítač se s vlastním úložištěm. Takže pokud spouštíte programy samostatně, může se vám hravě stát, že v nich ztratíte přehled, protože je potřeba si vždycky ten projekt správně pomenovat a pomenovat i ty soubory. Takže my chceme spustit program, který se jmenuje Tracker 01, to je tenhle ten. A ten by měl udělat, že vyrazí vpřed, roztočí vrtuly a vrátí se zpátky. Takže schválně. Teď se ještě podrobněji podíváme na ty dvě věci, které jsme si na ně nahráli. První je, po spuštění se nám zobrazí obrázek. Takže vidíte, že svého robota si můžete upravit vlastně jak chcete, můžete si pro ně vytvořit vlastní grafiku, vlastní hudbu, je to super. Tak, tohle to je ukázka prvního programu pro prvního robota, kterého si sestavíte podle Lega. Já vám doporučuji podívat se na ty další projekty nebo podprojekty u Trackera sami. My se příště podíváme na druhého robota.